Pepulko, kde jsem? Čau. Ukaž se nám. Ne, takhle jsem to nemyslela. No? A jak dál? Tak ne. Pojď za mamkou, pojď. No, nepojď. No, ještě kousek. No, pojď honem ke mně. No to je šikulka, miláček, ještě kousek, ne. Ale už to bylo, akorát neudvíš ještě to. Balans. No, tak to zkusíš ještě. Pojď. Pojď ještě jednou. Pojď ještě jednou, prdýlko, pojď. Pojď za mamkou. No pojď za mamkou honem. Za mamkou pojď. Tak. A jak ještě dál? Jak ještě dál? Tak. Ano, tak. Já mám malinko ti pomůžu, aby si tu ručičku je. A je to. No ty jsi šikovnej kluk. No jo.